Tak Honzo, dneska jsme měli tak trošku nůž na krku, pokud bychom dneska nevyhráli, tak bychom na tom byli opravdu hodně špatně a dneska jsme naštěstí dokázali vyhrát. Přesně jak jste říkal, no, bylo to takový hodně, hodně důležitý zápas, nad tím už by bylo špatný, dali jsme do toho všechno, bylo to vidět hlavně ty první dvě třetiny a na konci už to bylo taky, oni se srovnali teda, ale naštěstí jsme ten jeden gol dali navíc a pak jsme to ubránili, takže super, zítra se to musíme připravit, no, zkusit to vyhrát a snížit na 2-2. No. Vyrovnat na 2-2. Co jsi říkal, když jsme dostali ten první gol, že opět se to jakoby vezlo, tyhle, že jsme opět prohrávali, ale našli jsme sobě asi síly to zvrátit. Mě tohle to divný, ale mě to nevadí, jako první gol takhle rychlej, naopak mě to skoro víc na burce, kolikrát dáte prvního gola a myslíte, že to vyhráte v klidu, takže my jsme se nepoložili a pak jsme měli velkou převahu a vedli jsme 2 góly, no, říkám, pak se to zkomplikovalo, ale protože jsme vyhráli. No. Ty jsi si tu sérii pořád jakoby hledal svoji pozici, dneska konečně na ní přišlo, vlastně dal si góla z velice jakoby, místa tyhle pěkného, ty mezi kruhama, můžeš popsat tu akci? Jo, tak dneska já už jsem první třetině měl 3 šance, to byl jsem hodně na sebe našpaný, jsem jednu z ní nedal. Hráli jsme dobře ty přeslovky dneska, jsme měli 3 góly a lítalo to rychle a otevřeli to tam, nechali mi tam volného a povedla se mi ta střela, no, takže jsem rád. I dneska vlastně stejně jako ty oba dva zápasy vlastně v Jihlavě se vlastně potvrdilo, že v podstatě my jsme skutečně hokejovějším týmem. Pokud je nenecháme, aby byli jakoby pohyblivější, což oni jsou, pokud jim ten pohyb nedovolíme, tak jsme lepší. Je mají skvělý pohyb, no. My se s nimi musíme vyrovnat v tom, protože jsou nabruslený a hodně důrazný a když je vidět, když nebudeme vylučovaní, jsme dneska tak nebyli a držíme se na brusle, tak máme velkou šanci, že porazíme. Ale je to samozřejmě strašně těžký, oni hrajou dobře, jsou sebevědomí a říkám, bude to hrozně těžký. Co říkáš na působení Ríšu Diviše, nebo jestli znáš Ríšu Diviše? Znám, já si ho pamatuju ten první rok, myslím, že jsem tady byl, tak tady s náma chvilku byl. No. A on nám vlastně zatápí docela hodně, jo? Co na tomu říkáš? Myslím, že ten hráč je taky docela líbil, já nevím, co se tady stalo, já myslím, že šel do Olomouce, já nevím, hraje dobře, je vyhraný, vyhrál se tam v té první lze loni, hrál těžký zápasy, myslím, že v Olomouci a musíme se nedělat pozor, no, je to pravák, má dobrou střelu, takže bude se na něj musí dát bacha, no, určitě.